Sobota 17. května 2014 a vše je připraveno, aby za několik minut 10.00 začala slavnost zahájení 6. propagační jízdy Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Přátelé hasiči, jak dobrovolní, tak profesionální, město Hrádek nad Nisou vám za vaši práci vřele děkuje. Dovolte, abych starostovi sboru dobrovolného hasičstva v České republice za naše město, za město Hrádek nad Nisou, předal malý symbolický dárek. Takže já myslím, že můžeme pojedovat. Já bych vám chtěl jménem Libereckého kraje poděkovat za všechno, co děláte pro obyvatele, jednak za vaši pomoc při technických událostech, při požárech. Dovolte mi, abych vás v předsjezdovém roce 2014 pozdravil a přivítal za krajské sdružení hasičů Libereckého kraje. Příležitostí oslav je 150 let českého dobrovolného hasičstva. Máme toleranci v hlavě a my si vážíme toho, že jsou tady, že vlastně je svíle. No a zatímco kluci a přátelé, podařilo se jim střechu sundali a máme z toho takový kabriolet. Tak. Ho předají zdravotníků, vypadá to, že se jim podařilo zachránit. No a my ocenujeme jejich práci. Pane náš Bože, stvořil si svět a podivuhodně si jej uspořádal. Všechny živly si dal do služeb člověku a životu. Oheň dává světlo a teplo. Prosíme tě, shlédni a sešli hojnost svého požehnání a ochrany na všechny hasiče, kteří se rozhodli ochotně poskytovat pomoc. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Prvé řadě mě dovolte, abych poděkoval panu starostovi města za jeho pěkná slova, vyřčené do řad hasičů, za to, že nám poblahopřál ke 150. výročí založení českého hasičstva a předání dárku. Krajské sdružení hasičů Moravy a Slezska. Slavíte symbolické předání akt řediteli centra hasičského hnutí, teda panu Pátkovi, který ho převezme a pojede s ním teda do prostoru, jak už bylo uváděno, těch tří zemí teda. Zdraví.
Vážení kamarádi, vážení hosté, vítám tady pana předsedu Sboru dobrovolných hasičů České republiky, pana Karla Richtera, a znovu vás tady všechny zdravím. Dlouhá léta tradicí, že si sbory dobrovolných hasičů vzájemně pomáhají i přes hranice. Já bych chtěl všem hasičům, kteří se tady shromáždili, jednak vypadským hasičům, jednak českým hasičům, popřát všechno nejlepší k 150. výročí založení Sboru dobrovolních hasičů České republiky. Přijeli jsme do vašeho města, do vaší obce, při příležitosti oslav 150 let založení prvního dobrovolného českého hasičského sboru Království českého ve Velvarech. Děkujeme za vstřícné jednání, přijetí a dobrou pohodu vám všem přeje naše sdružení. Česká delegace předává také slavnostní vlajku k 150. výročí založení stuhu. Navradil von Liberec. A předává pan Navrátil z Liberce. Já bych chtěl popřát všechno nejlepší a samozřejmě dobrou spolupráci při všech přeshraničních zásazích. Chtěl bych jako vzpomínku předat takový slavnostní tanýř okresního sboru hasičů Lebautřital. Naszych dzisiaj dostojnych gości. Jak widzicie Państwo, są tu przedstawiciele Ochotniczej Straży Pożarnej szczebla centralnego, można powiedzieć. Jest tu prezes z Republiką Czeską, między Polską i Niemcami. Chociaż i nam sice nie przeje, ale hasyci se wody nie boi. My już tradycznie konamy nasze propagační jízdy hasičstva každoročně v České republice. Tato šestá jízda je druhou mezinárodní. Jsem rád, že jsme zavítali do tohoto trojmezí. Polska, Německa a Česka. Chcím bardzo poděkovat kolegom z Čech za bardzo, myślę, atrakcyjną wystawę pojazdów zabytkowych związanych z pożarnictwem. Myślę, że szczególnie na naszej ziemi tutaj, na której różnego rodzaju zdarzenia, wydarzenia, kataklizmy mają miejsce, pomoc strażacka jest bezcenna i tutaj my w Bogatyni dziękujemy, do widzenia.
Tady bylo několikrát řečeno, že dnes se vám mstí nebo něco takového, ale Florian se zobrazuje jako svatý, který rozlévá vodu z putínky na hořící dům. Bože, v tobě má původ každé pravé společenství. Požehnej všem, které spojuje toto znamení, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Sice prapor je pokropený dost vodou přímo z nebe, ale přece jenom ještě tou svěcenou ho taky pokropí. Jsme teď právě přivítali z panelový vzduch historických hasičských vozidel. Je na pravoci připojená. Vypočítáme všechny, dáte si nezbytnou vodku, protože z toho bude dokumentace. Chtěli bychom to dokumentovat. A ty stuhy bílý, to jsou stuhy jednotlivých měst a obcí, které se na ten praporec teda připínají. Já bych měl popřát asi sborům, aby se jí nadále lidí dařilo, aby si udrželi ten respekt, který mají před občany, a to nejenom v době povodní nebo jiných katastrof. Bez hasičů asi nikde nebudeme. Jsem rád, že jsem mohl zavítat do tohoto koutu. Sešli jste se poměrně hodném počtu. Města Rostrava za pozvání. Všem šťastnou cestu. Pane starosto, šestá propagační jízda přijela do vašeho města. Symbolem jízdy je náš praporec, na který prosím předejte stůl. Praporec, který vede velitel jízdy, pan ředitel Centra hasičského hnutí z Přibyslavy, a doprovází nás starosta ze Sdružení hasičů Čech, Moravy, ve Slezska, pan inženýr Richter. Děkuji za hlášení. Takže vítám nás v Kastavě a na závěr dnešní jízdy. Hej,
Liberec, neděle 18. května, krátce po 9. hodině. Vyjíždíme do druhého dne 6. propagační jízdy Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Čeká nás další jízda Libereckým krajem, která končí večer v Jičíně. Já si vážím, kolik času věnujete mladým dětem, jak přirozeně často a samozřejmě se stáváte centrem společenského dění v místě, kde působíte. Hodin nás Jablonec nad Nisou přijal skutečně s velkou pompou. I ověšení praporů historických i čestných slavnostními stuhami. Dovolte mi, abych zde přivítala pana primátora města, pana Petra Bajka. Praha RN z roku 1934, 6. propagační jízdy, přijela do vašeho kraje. Hlášení podává velitel vozu Jiří Pátek. Já bych velmi rád přivítal u nás v Jablonci nad Nisou všechny přespolní, nejenom z Přibyslavy, ale i ty ostatní, kteří se podílejí na té spanilé jízdě k výročí 150 letému založení sboru dobrovolných hasičů. Dobrovolní hasiči, nejenom u nás ve městě, ale myslím si, že i v celé republice, to je spolek lidí, to není jenom ohašení požáru, ale pomoc při všech mimořádných nebo dokonce krizových situacích v obcích na našem městě. Je to spolek lidí, kteří jsou nositeli takových těch společenských i sportovních tradic v mnoha obcích i městech. A všechno možného dostáváte všude, takže tady máte něco od nás a tady je ještě něco k tomu, tady je k tomu ještě něco skleněného. Pojď ještě kousek, krásná eskada. Popojď. Těšině, ráda vás poznávám. Celý týden se máte. Ano. A tady takovou malou pozornost máte od obce Pěnčí. Děkujeme moc. Takže hezký dobrý den. Rádi jsme se u vás zastavili na 6. propagační jízdy historických vozidel. Tato jízda trvá od včerejška. Včerejšek se týkal Libereckého okresu se zajížďkou do Německa a do Polska. Tady na Brávodě.
vám představila pana starostu Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, pana Karla Richtera. Je pane místo starosto. Velitel vozu z té propagační Moravy a Slezska. Jsme rádi, že jsme mezi vámi. Jsme rádi, že jste nás. Vážení hasiči, je mi ctí, že vás můžu přivítat v našem městě. Město Železný Brodci, velice vážné činnosti všech. Starostko, velitel jízdy Jiří Pátek přijel do vašeho města při příležitosti 150. výročí vzniku prvního českého dobrovolného hasičstva ve Velvarech v roce 1864. Děkuji za hlášení. Vážení hosté, dovolte mi, abych vás zde přivítal v Senelech a jenom krátkosti vám řeknu, že jsme poctěni touto významnou událostí, která se opravdu stává po 150 letech. Já vám moc děkuji, že jste přijeli do Semil s vaší propagační jízdou, nám velikou ctí. Vítáme vás za město Semil. Já si vás dovolím přivítat jménem okresního sdružení hasičů v Semilech, poděkovat, že jste k nám trefili. Děkujem. Velice jste nás mile překvapili zde na ostrově v Semile, kde jsme zavítali se 6. propagační jízdou dobrovolného hasičstva u příležitosti toho našeho svátku. Semilský okres se nachází na rozhraní Krkonoš, Jizerských hor a Českého ráje, kde jsme v podstatě v kraji zapadlých vlastenců. Jsem jí vzít za ocas, neměla ho, byl to špás. Potekla mi do koutečka, za chviličku zpátky zas. To byla kočka, ta měla očka, ta měla oči kočičí. To byla kočka, ta měla očka, já na ní volal čí. Probíhá předávání praporů. Hory, Lomnička, nastoupili všem předání, vyznamenání a... To dnešní odpoledne nás provází již druhá návštěva na okrese Semily a obě jsou velice milé, jako početné, jako celou řadou techniky, hasičů, příznivců, kteří se přišli prodívat, jak projíždí vozidlo našeho centra hasičského hnutí. Je i mojí povinností jako starosty okresního sdružení hasičů vás při této slavnostní příležitosti pozdravit, poděkovat vám, že jste se dostavili celý okrsek v hojným počtu. Thank you.
Děkujeme Liberečákům, vlastně hasičům z Libereckého kraje, že štafetu dovezli až sem, do Lomnice nad Popelkou, a my vám slibujeme, že ji postoupíme dál, dovezeme do Jičína. Já ti pomávám. Železnici. Železnice je malé městečko, které má hluboké kořeny už ve 14. století, o něm je zmínka. Na město bylo povýšeno v roce 1911, takže jsme nedávno slavili 100. výročí. V železnici jednak je bohatá historie a spousta památek. Užijte si. Při příležitosti 150. výročí vzniku prvního českého dobrovolného hasičského sboru 22. května 1864 ve Velmanech přijela do vašeho města. Pana starosta města Jičín, pana doktora Lišku, starostu sdružení Čech, Moravy a Slezska Karla Richtera, náměstka hejtmana Královéhradeckého kraje inženýra Otakara Rumla, plukovníka doktora Libora Sikeše. Za vaši dlouholetou práci, za to, že jste ochotní a schopni věnovat svůj volný čas nám všem a že když je potřeba, tak vždycky jste ochotní pomáhat. Moc vám děkuju, ať se vám všechno dobře daří. Děkuju. Děkuji za pozvání na dnešní propagační jízdu a srdečně vás všechny zdravím jménem Královéhradeckého kraje. Letos se slaví 150. výročí od vzniku prvního dobrovolného hasičského sboru na Velmanech. 150 roků je určitě hodně dlouhá doba a hasiči vykonali za tu dobu také hodně práce. Zůstává na památku této jízdy přivyslali v našem metodickém centru. Samozřejmě bude mít tež asistovat naše rumcajská banka. Doufám, že bude dál pokračovat ve spanilé jízdě a ke cti všem hasičům. Ano, to slibuji, dáme potom tento prapor mě, Velmany. Připrav se, pozor a utíkej! Vím, kde se stýká tam uměníka, tok řeky Labe s Vltavou. Jsme na Mělnickém náměstí v sobotu 24. května 2014.
Za chvíli začne závěrečná etapa 6. propagační jízdy Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Posádka vozu Praga RN z roku 1934, 6. propagační jízdy Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska při příležitosti 150. výročí vzniku Českého dobrovolného hasičstva přijela do vašeho města. Takže já za okresní sdružení předávám samozřejmě sluhu k vašemu praporu. Vážení, děkuji za podání hlášení. Já se poslední dobou domnívám, že nejen tato činnost, ale činnost při likvidace mimořádných událostí, zejména povodní a záplav, které sužují už několik let město Mělník, bohužel v pravidelných intervalech. Dělám náměstka sdružení, které na území historických zemí Koruny České funguje již 150 let a bez ohledu na to, jestli je to Rakousko, Rakousko-Uhersko, Československá republika, Česká republika, hasiči tady byli, jsou a já jsem přesvědčen, že i dalších 150 let budou, protože dělají tu záslužnou práci a pomáhají svým spoluobčanům. Já vám jménem všech zastupitelů, ale i jménem obyvatel Středočeského kraje moc děkuji za vaši práci, za vaši činnost, která se nebojí ani velkého ohně, ani velké vody. Jednu věc a sice, že bych chtěl poděkovat představitelům HZS Ústeckého kraje a Středočeského kraje, dále společnosti ČES, za pomoc při uspořádání této slavnosti a my dobrovolní hasiči to bereme tak, že je to i uznání za naši pomoc, kdy stovky našich dobrovolných hasičů v lodi zasahovalo při likvidování škod a pomoc obyvatelstva. Já bych touto cestou chtěl všem poděkovat, kteří nám poskytli jakoukoliv pomoc na tuto akci. A zároveň bych rád pozval pana starostu Ctirada Mikeše a přidal mu medaili za zásluhy, protože tento člověk, tento starosta pro nás hasiče a pro nás občany města Mělníka udělal při povodních moc velkou a důležitou práci. A za tomu patří náš dík. Pane starosto, děkuji vám za všechno, co jste pro nás hasiče udělal. Thank you.
organizací Český a Tuhan vstoupili na povítání. Děkuji, pane starosto. Takže pane starosto, osádka Pragy RN z roku 1934 přijela zde do obce Klih. Výborné, že naše sdružení, které, jak jste slyšeli, slaví 150 let své existence, tady celou tu dobu je pro své spoluobčany, ať to bylo Rakousko, Rakousko-Uhersko, první republika a tak dále. Hasiči tady bez ohledu na to, jak to vypadalo, fungovali, pomáhali svým spoluobčanům. Václav Bubeníček, to jméno znamená pro hasiče ve Klih něco jako legenda. Byl to člověk, který svou láskou k práci pro druhé mohl být příkladem několik generací. Pomocí obce byl vybudován kulturní dům s požární zbrojnici. Děkuji za odhalení pamětní desky. Hasiči, pomoc, hoří nám barák! Co pak se děje? Co pak se stalo? Letáme za rohem, hoří nám barák. Barák, a co jste dělali? No, vařili jsme perník, ale chytl nám barák. Představte si, že ho napije. Výborně, děkujeme. A jsme hrozně rádi, že vás můžeme pozdravit. Pátek na jenom. Malý můžem. Takže vážení, že pokračujeme dále. Rádi, že jste přijeli. A vyjíždíme do dnešního cíle Velvar, kde přesně před 150 lety byl založen první český hasičský dobrovolný sbor obchodníkem Karlem Krónem. Prosím, směr Velvary. Přesně tady je to místo, kde 22. května 1864 byl založen první český dobrovolný hasičský sbor. Dosavadních míst je Josef Nitra. Takže hasiči, vítáme vás ve Velvaru. Dovolte mi, abych vás srdečně přivítala v našem královském městě a abych příležitosti 150. výročí založení prvního dobrovolného hasičského sboru čeká. Bude a mála já hor, ale já nebudu.
šťastný. Místo ke mně na panáka. Tady chodím s tím deklem. Já to nemůžu nikde položit. Místo. To už nemůžu. Zelené háje lásko mých let, vy jste bývali můj celý svět. Olé hlady, olé hlady, kde jsou mé hlady. Moravia Slezska přijela na vaši počest do vašeho města. Děkuji vám za vaše hlášení. Ano, už tam je, no. Tak vám děkuju a přeju hodně úspěchů. Díky. Vám taky. Jízda dorazila do vaší obce na vaší počest. Já vás tu jménem našeho sboru a jménem obce zastoupení pana starosty vítám. Thank you.
do města Litoměřic na počest vaší a vaší organizace. Historická propagační jízda hasičských autka dorazila na hasičské slavnosti do Litoměřic na počest 150. výročí založení sboru v Čechách. Srdečně vás zdravím a vítám v Litoměřic. Děkujem. Spolehlivě přesně je řízen řidičem, který sedí ve vozidle před ním, kterým se provádí zásahy. Je to vozidlo, kde je potřeba na vodní hladinu, uveze až 10 tun běžně vejtřasku. Pražští hasiči mezi nás zavítali s motorovým člunem Florián. Poslední vozidlo, jak se říká, to nejlepší nakonec. Je Fišno, okres Havlíčkův Brod. Tady v tom případě dokonce uniformy jakoby ladili s ozdobením koní. K historické technice Horní Řečice. Těhle krásných maličkostí. A vidíte, jakým způsobem nám ho krásně předvádí. Nádhera. Dámy a pánové, Pragovka z roku
1934 z Centra hasičského hnutí Přibyslav s řidičem panem Milanem Pátkem. Přijela se členy 5. a 6. jízdy. Kdybych měl prozradit, 5. jízda se dojížděla 6. června 2014 na hasičských slavnostech v Litoměřicích. Dojížděla se z loňského roku, kdy skončila v Krupce kvůli povodním. Vážený pane starosto, 5. propagační jízda historických hasičských vozů dojela na Pyrokar 2014. Dovolte mi, abyste vám předali prapor, pod kterým celá tato jízda jela. Muzea Přibyslavy, které bude připomínat 150. výročí vzniku českého dobrovolného hasičstva. V Pragovce přijela také 6. jízda, které bych v tuto chvíli podotknul, že se jela v termínu 17. až 18. května a také 24. května. 6. propagační jízda přijela a končí svoji cestu na Pyrokáru 2014. Jsem přesvědčen, že oba dva praporce budou trvalou ozdobou naší hasičské výstavy a že další ročníky budou následovat opětovně s historickou jízdou, která přes naše obce, vesnice za široké podpory veřejnosti, hasičských sborů, představitelů obcí a měst vítají tuto jízdu a s kulturním bohatým programem připomínají to výročí, které právě v tu dobu slavíme. Děkuji vám. Nastává okamžik, kdy můžu prohlásit Pyrokár 2014 za zahájený. Dámy a pánové, v tuto chvíli se loučíme s posádkou 5. a 6. jízdy, která bude odjíždět v Prakovci z roku 1934 ze klasického hnutí. Ahoj! Zdravíme 5. a 6. jízdu a prosíme pozor, ať někoho z vás nepřijedou. Děkujem. Poselství svatý Florián brání ohňu neřesti odvahu nám posílá. Chraň nás svatý Floriáne pod náručí své, dej nám sílu při požárech, když jsou chvilky své. Chraň nás svatý Floriáne, buď nám oporou, dokud plamen neustane před žárem závodou. Chraň nás svatý Floriáne pod náručí své, dej nám sílu při požárech, když jsou chvilky zlé. Thank you.
Počítali šestá ukázka dnes. Tak, to neslyšel. Auto má nádrž na 36 litrů vody. Úžasný jste.